No, když je to zoufalý krok, tak to člověk nikdy neví, co vlastně přijde. Já si nedokážu představit, zatím jsem žádný zoufalý krok neudělal. Myslím si, že ne. Leda by se dalo považovat za zoufalý krok to, že jsem vlastně šel do toho tabu. A abych pravdu řekl, ono to taky zoufale skončilo, že se tomu vracím. Když jsem odcházel z tabu, tak po vysílání, tak jsem měl celkem 14 telefonických kontaktů. A co z toho? A když jsem to potom obvolával, tak se mi ozývalo samý, tady nikdo takový není, nebyl a nebude. Dceři je 13 let, to si z vás někdo udělal legraci, od nás nikdo do tabu nevolal. Takže vlastně z toho prakticky nic nebylo. Jako nechápu ty lidi, kteří si takhle dělají psinu, jo, ale tak že mě to obohacuje. Já vám představím ještě úplně posledního hosta, jejím psycholožka Alžběta Šorfová. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste tady byla trošku na pozorování. Celou dobu jste tady seděla. Těžko asi nějakou analýzu tady říct po 30 minutách, co Milana Sekeru vidíte a slyšíte, ale máte pocit, že to je beznadějná záležitost? Tak to se nedá říct tak konečně beznadějná záležitost. Záleží na tom, jestli ten člověk chce o tom do hloubky přemýšlet a nějakým způsobem to, co se událo, zpracovat a rozhodnout se, tak už to bylo akorát tak dost, takhle už ne. Něco musím změnit. Pokud se nic nezmění, co by to mohlo být? Já začnu tím, to heslo v inzerátu, jsem obyčejný mužský. To je to nejsmutnější, co člověk o sobě může říct. Proč obyčejný? To, že děláme normální práci, neznamená už, že je obyčejná, a to, že máme normální koníčky, taky neznamená, že člověk je obyčejný. Záleží na tom, jak my se sami k sobě postavíme. A když si o sobě myslíme, že jsme obyčejní, tak to o sobě i vypovídáváme svým vyzařováním, svým chováním. A ten druhý to samozřejmě tak vnímá. A každý chce vždycky něco víc než někoho obyčejného. A tady hlediště někdo Možná zvláště ženy? Nejenom ženy, i muži. Dobře. My všichni toužíme po dokonalosti a vždycky na tom partnerovi hledáme něco, co je hezčí, než máme my, nebo než je na nás. A ta první fáze zamilování je vlastně o tom, že vidíme jenom to lepší. No a když se někdo postaví v tom partnerství už jenom s tím, jsem obyčejný, tak ten druhý ani se nesnaží hledat, co tam najít, když všechno je obyčejný. No a teď několikrát jsme tady mluvili o tom, že prostě to nevyjde, protože když už je ta schůzka, tak prostě ta dotyčná potom jako už neprojeví zájem. To znamená, že i přes tento inzerát takto formulovaný se mnohé jak si prokopou k té první schůzce. Tak co dělat s těmi konkrétními věcmi, protože uváděl tady Milan poměrně takové realistické argumenty jako peníze, vzdálenost, a to jsou všechno věci, přes které je docela těžké někdy jít. Já znám lidi, kteří jsou mnohem chudší a přitom muže, kteří jsou mnohem chudší a přitom mají spoustu žen, protože si zatím stojí a věří si. To je asi ten největší problém, protože když dostaneme první ránu, ještě se oklepeme a jdeme dál a ještě máme nějaké sebevědomí, ale čím víc vlastně přichází těch ran, tak o to víc nám klesá naše sebevědomí a to je vlastně to nejhorší, co se nám může stát, že už nemáme žádný sebevědomí. Máte pocit, Milane, že by se dalo z toho něco vykopat, nějaký sebevědomí, ještě něco z toho dostat a projevit ho? Já nevím, no. Myslím si, že úplně bez sebevědomí nejsem. Ale že bych měl zrovna nějak veliký, to taky ne. To má teda paní psycholožka teda pravdu. Nevím, jak ho zvednout, jak ho zesílit, jo. Doufám, že mi neporadí tím, že zhubnu. Takových už tady bylo. Bohužel, jako když jsem činil mnohé pokusy a snažil jsem se a s pomocí lékařů i pomocí pana profesora Šonky a nějak se to nepodařilo. Ono se to říká velmi jednoduše, ale už se to dělá. Začít s tím, že přestat si o sobě myslet, že jsem úplně průměrný, obyčejný. A najít na sobě něco víc než jenom to obyčejný a ty vlastnosti, které vy máte, to je přece obrovský dar.
kdo z vás, nebo kdo z nás je tak dobrý, dobrotivý, hodný. Ne každý, jsou lidi, kteří mají přesně opačný charakter a ještě si dvojnásobně věří, takže podívejte se na vaše vlastnosti jako na něco hodnotného. Něco, co nemá Mně každý. připadá ale dost takový blbý, jako někomu tvrdit, hele, já jsem ten nejhodnější a ten nejupřímnější a tohle. Mně vždycky připadalo, že sebechvála jako tak nějak zavání. Já to nemůžu o sobě říkat já, když to o mě řekne někdo jiný, jo, a dotyčná si to vyposlechne, tak to veme na vědomí spíš, než když takhle budu o sobě mluvit sám. To nejde. Jaroslave. Já bych měl jenom takovou, jestli můžu do toho skočit, praktickou radu. Člověk se nerodí s danýma vlastnostma, které má až do smrti, ale ty jdou i získat. To znamená, jestli vy máte určité koníčky, na které dámy nezabírají, tak proč vědomně nezískat prostě nějaké vlastnosti nebo koníčky, na které zaberou? Proč se o to nesnažit a něco se nenaučit zajímavého? Nemusí být nic velkého, ale něco zajímavého. Prostě čím přilákáte pozornost a pak Já myslím, že byste to říkala, jakože něco změnit možná. Já bych tady měla ještě jednu důležitou připomínku. Tady jsem slyšela z hlediště jednu dámu a říkala, on je moc hodnej, to není dobrý. To už jsem slyšel taky. A víte, v čem to spočívá? Že když víc dáváme, než přijímáme, tak my se znehodnocujeme. A aby ten vztah byl vyrovnaný, tak bychom měli umět i přijímat. A já mám takový pocit, že vy neumíte moc přijímat, vy spíš se zvyklí dávat. Pořád přemýšlíte, jak byste tu ženu obdaroval. Děláte vtípky a zabavujete ji celou dobu a potom se snažíte i nějak finančně ji obdarovat a pořád přemýšlíte o tom, co jí dát. A já si myslím, že aby to zůstalo vyrovnaný uprostřed, tak byste i měli přemýšlet o tom, jak se necháte vy tou ženou nějakým způsobem, bych to řekla, obdarovat nebo hýčkat. A já mám pocit, že pořád vy hýčkáte. Já když jsem vás poslouchala v zákulisí, tak jsem slyšela, jak ženám vaříte, nebo jak se snažíte, že byste všechno udělal, navařil a pořád jenom přemýšlíte, co ona a co vy. No, vzhledem k tomu, že Asi myslím víc na jiný, než na sebe. No. Teď to téměř, jak se směřuje k tomu, že by bylo nejlepší nakonec říct, že je nutné být trochu hajzlíkem, což samozřejmě není tak, ale... Trochu si víc věříte, mít se rád. Ne. Nic víc, nic ne, ale skutečně jako jedno odmítnutí tak znělo. Že jsem slyšel jako, nezlob se, ale ty jsi tak hodnej, že mě by to svádělo ti dělat to nejhorší. Určitě, ano. Víte co, čas vypršel. A nepoučil jsem se. Milane, já vám přeju, abyste s tím něco udělal. Mimochodem, tady paní psycholožka tady ještě zůstane, takže pokud máte jako zájem ještě si o tom promluvit, tak je vám k dispozici. Tak držím palce. Vám samozřejmě děkuji za pozornost, těším se opět příští týden a Milanovi prostě budeme držet palce. Tak na viděnou. Díky. Děkuji. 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 Děkuji.